Čus, tady reálný Botman. Mám tu pro vás nový merch. Trička, mikiny a čepice. Tak jdi na gomerch.cz a i ty můžeš vypadat jako tady Tonda. Zjistil jsem, že tady mám jakoby nějaký flag. A jestli mi to bude někdo připomínat celou dobu, tak mám penoba. Já lezu! Ono mi to Sugar Ninja umí líst. To jsi zde udělal takovou postavu. Jak si kraští ten workbench? Takhle. Hi Sugar Baby. Potřebuji zdar, bo jo. Čau, pojď sem, otevři tyhle ty dveře, já ti udělám postel. Za tebou. Poslouchej. Ty vypadáš, ty vole. Oh, level 2. Kde chceš spát? No, nemocnej. Já spí u tebe. Udáváš postel ke mně. Co? Nedávám. Co tam děláš u mě? Co tam stavíš? Já to vidím. Postel. Proč mu stavíš postel hned za mýma dveřma? Popravdě, já nevím, to stalo. Kamo, ty jsi tak Botmane. To posuneš. Běž se vyspat, běž se vyspat. Šunka, máte mrtvolu. Běž se vyspat, mrtvolo. Musíš se vyspat, běž se vyspat. Běž se... Orzim! Mrtvej, je mrtvej. Co já mám udělat, kamo? Pojď za mnou, pojď za mnou. Jak běž zima, jak běž zima, když pojď sem, tady běž a tady si ho člufíka ve dveřích. To jsem nehrál tohle ještě, no. Hodně ti to jde, hodně ti to jde. Stříkám tam nějaký tyhle hvězdy, kámo. Hele, voda. Wow, kde jsi to vzal? Máš u sebe nějaký dřevo? Potřebuji dřevo, kámo. On ti ho za chvilku nakutá. Potřebuju 20 dřeva. Nemám. Kámo, tak jsem tady bude do toho, do nekonečna mlátit, čum na to. Proto to tady stavím tyhle věci, kdy to je OP. Aha, co nevěděl. Zlatá bedna. Zvedni mě, okamžitě mě pojď zvednout. Co jsi udělal? Jsem dead. Kde seš? Já tě nevidím, kde jsi? Jsem mrtvej prostě. To by to úplně zabilo? Jo. Co se mi stalo? Mě to cvaklo, chápeš? Proč mě to cvaklo? Pojď mi pomoct. A co jsi zas dělal, Boťo? Já jsem prostě si kopal stone a cvakl mě mamut. Jo, jasný. To prostě zajebal. Ne, on na mě zautočil. Že proč na mě zautočil ten k***ot? Co jsem mu udělal, jako mi vysvětlete? Okej, pohodíš se. Co to je tamhle točet? Ale to jsem taky ještě nezastřil ty goldy, na co jsou. Ušel. Pojď za mnou na bitku. Je tady obří lasička, pojď za mnou na bitku. A možná, počkej, jo. Možná pouvním. A tam strašně daleko. Je mrtvej. Tak. Můj Pokémon ho zabil. Proč tam jdu? Byl strašně slabý. Se respawne, aha, okej. Okay. To jsou jenom level 3, ale chci chytat trošku větší. Ty levely, oni se stejně zvyšujou za to, že jsou v té base a dělají tam ty věci. Teď jsem týpka nahitoval, že byl normálně 90% nachycení. Tak z tohle, kdyby mi utek, tak ho cvaknu asi. Nech oni se ti dávají automaticky do té basky, když už to. Máš jo, taky jsem vám to přišel, no. Pikachu, fejkovej. Jsi našel fejkovýho Pikachu, a? Ty p***, je tady třeba 7. Kdyby cvaknou všechny. Počkej, tak mi dám nějaký odek, ne? Pojď si pro něj, kterých je strašně moc. Já jsem nasral všechny asi, ale. Jdu po mně! Tak jo, tak teďka něco zažijou, vole. Čum. Počkej, nezabíjej je. Já je zabíjet nebudu, vole, ale můj démon, vole, se neudrží asi. Pojď. Je tady třetí světová pokémoní. Tady před chvilkou běžel, kámo, pojď a se... nebyli tu. Čum, kolik už jsem jich tady pounil. Týpek je rozsekal všechny. Prosím, mám ho. Že jsou v bejsce, jsou asi 3 už. Proč se mi zdá, že se tam přidal čas? To stavění je takový, že ty nejdřív musíš dát kostru toho domu, až pak tam můžeš dávat třeba schody a tak. Že to je, kámo, dobrý nápad, když tam postavíš schody, tak nemůžeš to udělat zeď, protože tě mít totiž ty vole schody a vedle toho dvě podlahy. Moje no, kamenný vajco. Já poslouchám demente. Co ten mamucí se tady prochází, kdyby mu to patřilo, vole, tak kvůli něj dojde. No ten nekonečný to kraftění, ani mi ne, on mi přestal pomáhat, ten piplap. Pomož mi, nebo tě cvaknu. O, ten je jen jako fakt. On je nemocnej, ten jelen. To pravo ti to píše, že je sick? Já vím, já nechápu proč, ale... Nevím, dej ho do vody, dej mu to, boarding, ať se probere. Já ti dám tu. Reformnul jsem to, jdu do okej. Fakt? Jo. Pojď sem. Mějte se, hele, čus. Okej, čau. Čus. Vem si tohle a dej mu to. Jak to vycraftím? A nevím, co chceš zase craftit, kávo? To sedlo, v tom druhém, no nic, prosím tě, já vím. Pomož mi, nebo to rozkopnu. A nemůžu ti pomoct, vole. Pomožte mi pomoct. Pojď mi pomoct, už jsme, budem 3, pojď mi pomoct. Počkej. Pojď mi pomoct. Kámo, lovím tady. No tak ty jsi šel lovit a všichni to, ti šli pomoct, protože jsi nula a utekl mi. Uklidni se, fakt, uklidni se. Vůbec mi nepomáháš vůbec. Ty si tady děláš celou dobu věci jenom pro sebe, vole. Jak celou dobu věci pro sebe? Tady teďka si dělám sedlo teprv. Co, proč ho vyjebal, když mi pomáhal? Já jsem ti chtěl pomoct. Tak z druhé strany stolu. No jasně. On mě dostal hned hlad teďka. A jde do p***y. Za to já nemůžu. Já ho rozjebu. Já mu dám waterboarding, je mi to jedno. Amen. No. Wow. Pojď sem. Čum, koukej na mě. Pojď sem. Nevidím. Koukej. Sleduj. Co umím, jo? Čum, umím. Umím tohle. A čum, co ještě umím, jo? A čum. Já to znám, kámo. Turbíčko jak blázen.
To je to, na co, jak na tebe útočí, tak když ho co fajtíš. Ti jebe? No, Boťa něco objevil zase, ty vole. Tak teďka jdu na bitku, jak nikam. Ty si myslím, no, že ty čtyři panáky by byly horší. Ale do prdele. Kuře to dělá taky svoje. No, ty jo. Level 3, level 2. Jdem na bose asi. Máme zabít toho bose, no, nějakýho toho Reigns. Ja, jo, jo, pojď za mnou, já vím, kde to je. Jdem ho cvaknout, pojď. Kamo, tak ale uklidni se, vole, chvilku taky přemýšlej, vole, taky se na to musím připravit, ne, vole. Teďkom řekneš jdem, vole, a... Toho cvakneme úplně v klidu. A tady zatím chytím něco, co ještě nemáme, jo? Možná teda. Chyť to. Ty p***o! Co si ti povedlo? Jde po mně suicide tak! Dobrý dashboard, ten je mrtvej. Tak počkejte, co tak já zůstanu jebe? V bejsce. Dobrý, dodžil jsem ho. Teď mi řekni, kde seš, ty opice. No jdu k tý věži rovnou. Kamu, tady byli... Počkej na mě! No teď já počkám u toho. Já jsem si dal fast travel, nevím, proč jsi nepoužíváš taky fast travel. Tam ještě nejsem, vole, ani u toho fast travelu. Jít z bejsky, z toho modrýho. To jde, jít z bejsky. Jo. Aha. No můžeš přímo jít do basky se fast travelovat. Víš, že se jmenuje můj look? Nevím. Oldbow. Vždycky si dělám ten samý starý look furt dokola jak vyjebanec, chápeš? Tak to už já mám lepší, vole. To máš. Můj se jmenuje... Tak teď už se nemám, no. A jak se jmenuje Trishotbow, vole. Jo, tak ten jsem si ještě nedělal, no. Bastarde. Chodím i v klasickém oblečení, chápeš? Já mám to prostě... taky to klasický. No já mám prostě všechno defaultní, fakt mám všechno defaultní. Nechápu, jak mu dáváš one shot teda. Musíš vybustěný, musíš mít ty staty, Pokémonem. A tak ty, kámo. Tak no. Kdy dáváš ty one shot? Dávám mu, dá to Pokémona vlastním, takže mu jakoby já dávám one shot. Máme dva nemocný, vole. Ne, jeden je, vole, nemocný a druhý se přežral, ty p***o. Vyjebánec a furt žere! On jeden ingot stojí víc těch horeček, že jo? To není jedna. Aha, no tak vidíš. Co mi běhají z p***y? Jdu do práce, vole. A nepomáhaj mi, vole. Čum ty kativy, vole, jak makaj, ne? Všichni tři, vole. Na kamenech, vole. Já si myslím, že nebudu mít problém s tím bossem, já jsem si docela vylepšil HPčka. Jaká má na ně použiju mýho démona smurfa, tohodle. Kolik ti ukazuje, že jsem level, jsem línej se koukat. 11. Ty jsi 13, vole. Já použiju tohle smurfa. Jdem, tam jin. Holy moly, movie. Let's go, Ades, díky. Tohle jdem cvaknout? Ty vole, nevím. Asi jo, kámo. Tu borku jdem cvaknout? Kámo, typka bude mít nějaký OP pokeše, vole. Elektrický, jo. To nevím, co s ní vymyslím. Ty kokos. To zničíme, kámo, jak nic. A můžu tak chytit jejího Pokémon? To ne, vlastně. Ty k***ne, čum co má, vole. To cvaknu. Za tlouštíka. Můžu ho chytit nebo ne? Toho musím rozjebat. Zoe a Grisbolt. Tak to jste mrtví, ale... Kámo, co když přijdu o věci? Nevím, kámo. Už střílej, debile. Střílim. Proč jde po mně? Bejtím ho, dělej. No, my nedáváme nic vůbec. Dostal bomby. Ale má 40 000 HP. Pomož mi. Kámo, po něm střílim. To si starý nevyvolal to, ne? Ohnivou co hovno dělá. Jak nic nedělá, vole, mu dává, vole, 250, vole. Nic dáváš moc. Ty, vole. Za tisícovku. No, ale ty, kolik ti dává ten tvůj Pokémon? 1000. Nedává, nevidím to. Já mu dávám poison, chápeš? No tak dávej, vole. Jsi o dva levely dál, vole, tak já jsem dělal pro nás, vole. Tak sleduj. Jsi dělal pro sebe všechno, BOOM! Vole. Dej mu bomby, ptáku. Tu točí po mně, vole. Co mu dává ten pták za bomby? Pomoc! Tak zdrhej! Po mě. Neutočí po tobě. Ty, ten pták mu dává bomby. Používej crouch, teda control, používej na držování. Já celou dobu, já vy... Má na mě aimbot! Pták mě zachránil život. Dík, bro. Jelene, do boje! Tohle máme chytat... Skáče po mě, mám elektrický... Uteč! Potřebuji pomoc! Čekej! Dělej něco, ty jsi schovaný a nestřílíš po něm ani! Jak schovaný a nestřílí po něm? Jsi full shock? Jsem na midu doslova. Musíš to dodžovat. Ten je už na hovna. No to tak jedinou štěstí, když došli to. Je došli p***oviny, já už nemám žádný čí. Poslal jsem bomby, dobrý nice. Jede. So fucking bad. Máme ho, jak nic. To bylo frielo. A co teď, vole? Moji Pokémoni dostali strašně moc XP. Fast travel a můžeme jít do prdele. Je ono? Chci tam jít nebo ne? Jsem p***y asi. Jsem p***y. No a teď končit, co potřebujeme na to, abych mohl zlepšit tu kaptivu? Jsem p***y mrtvej. To je tahle k***ina. Třeba nějakou věc v tom technologii.
Tam nejdu. Co ti zajebalo na Gibulu, to je moc dobrý. Běžte se také podívat na stránku loot.cz. Mají zde věci z Minecraftu, Fortniteu, GTA, Valorantu, CSKA a mnoho dalších. A nezapomeňte použít kód BOTMAN pro slevu u každého nákupu.